Takže jestli teďka začne hrát, tak už tady mám krásný terč. Teď můžete mít blbý keci, už natáčím. Nechce někdo udělat ten vítězný proslov? Pojď, nachystej se. No má hned tvoj lupní za startou, vole. Bacha, chvíli mou Mužičkovi. Počkej, už jdem? Hurá! On si kvaňkoval si, vole, ty si svoji dali, ne? Mají, vole. Toho bílýho? Jo. To je Zdeněk, to je dobrý. Zákupy? Bacha, ty bylo hodně špinavý. To je jedno. No jako špinavý, že to necítám. Ne, ty buď u Jo, mě. a tam jde, a tam jde. Tak tam půjde slun. Bacha, teď zprava, bacha, ať zprava. Vážně pěkný, no. Já budu natláčíte. Kámo, Problém si strčit. to prodáme. Pojď, To prodáme. No tak. Takový komando. Ty vole, mě připojí. Skoro, že tady na to není naplný slot. A já bych dál. Ty mě, jo? Jestli máte nějaký návrhy, kyně nazdobíme. Ty vole. Tamhle. Je dál. Tamhle, jo? Tamhle je začítem. Tamhle je začítem. Pojď se mám vystřel potom. Tlačíme. Na první Bacha, střílí na nás boku. Odchoď boku. Tam, co ty dělá? Jak to dělá? A střílí na nás, tam tač, klank nás. Potřebuji někdo, kdo mě bude střílet. Klik. Jo. Ale ještě to zase. Pojď. Přejdem se, běhnem. Bacha, je tam ještě. Jo, mám. A jo, hlaveň víc, jo. Letí dlouho. Hej, mám. Doháje. Ještě ten venku. Máma.
Já jdu zase na ty hutry. Fotíš? Já jdu zase ty Milion fotek, jak tam máš, jo? hodně. Ty jdu zase na modrý. Jo, běž. Běž opatrně. Sráč jsem tě asi zavazal, že? Pohodě, já jsem to mal vždycky fotografie do hlavy. No, tak já jsem pohodě, já jsem zvyklý, ale bacha na malý, jo. No právě. Ale ať si taky zvykne. Zdenku, asi dneska nic moc bílá, že? Aspoň se nezaseru zase. To je pravda. Tak to víš, jak sundám se do auta jedu. Ale jo, které je, že jsem to neměl na ty Vánoce. Musíme to trošku vysprostříhat. Jo. Tak ono to bylo včera taková rychlá akce. Jo, na 4 můžem. Takže to tady nakreslili, jo. Ty už točil?